Tak dobré odpoledne. Já bych vám tady za sebe chtěla teda představit, jak prezentujeme data o reprodukčním zdraví pomocí infografik a zajímavých interaktivních vizualizací. V prvé řadě uh, vám chci ukázat tento rozcestník uh, reprodučního zdraví, který máme právě na Enzip. Je v rámci datového zpravodajství na Enzip a můžete na, mě, na něm najít uh, všechny datové výstupy, které jsou nyní k dispozici, jsou veřejně dostupné, ať už to jsou právě uh, nějaké ročenky, jakožto uh, souhrny, ně, souhrné nějaké tabulky, uh, analytické studie, což jsou zase nějaké komentované zprávy, uh, nebo potom Excelské datové souhrny, které jsou pro uživatele, kteří uh, neovládají nějaké uh, složitější analytické nástroje, ale uh, zároveň se chtějí na ty data podívat. A uh, poslední datový výstup jsou otevřená data, uh, která jsou v CSV uh, formátu a jsou právě určené spíš pro uh, ty analytiky, ale pokud zase lidé nejsou schopni s těmito nástroji pracovat, tak vytváříme právě interaktivní vizualizace, které jsou postavené na těch otevřených datových sadách. Takže máme nyní 17 tematicky zaměřených datových sad a na každou z nich máme právě interaktivní vizualizace. Tady máme jenom drobné ukázky těch vizualizací, kdy vlastně. Každý atribut tam máme nějak nějak pojmutý a uh, například třeba ve filtrech uh, nějak zobrazený. Kromě teda těch interaktivních vizualizací, které vytváříme v Power BI a jsou právě spíš určené pro uh, ty uživatele, kteří se nechtějí dívat na, na ta otevřená data, ale zároveň jim ty data chceme zpřístupnit, tak vytváříme i infografiky a ty jsou zase určené ještě pro širší veřejnost. A uh, tady v nich se snažíme právě nějakou interaktivní zajímavou formou ukázat ta data a uh, jde vlastně o to, abychom zvýšili povědomí jednak o tom tématu jednak zlepšili zdravotní gramotnost a snažíme se o správnou interpretaci těch dat. Na těchto výstupech spolupracujeme právě jednak s odbornou společností a jednak s analytickými garanty a na tomto místě bych jim chtěla poděkovat, takže právě panu profesoru Lubuškému, panu profesoru Kacerovskému a panu profesoru Pařískovi právě za odbornou společnost a potom Jitce cejírové za datovou podporu a ten analytický náhled na, na data. V prvé řadě vám chci představit infografiku, kterou jsme teda prezentovali už minulý rok, ale jenom v krátkosti bych vám ji chtěla ukázat. Chtěla bych vám ji ukázat i na webu, takže se přesunu dozadu, tam ji projdu, projdu tam ještě další infografiku, kterou máme připravenou, potom se vrátím zpátky dopředu. Tak v prvé. Tak v prvé řadě vám teda ukážu tady tu infografiku o porodnosti, což je nějaká obecná infografika, kterou jsme právě, jak jsem říkala, vytvářeli už někdy minulý rok. A jednak tedy cílem těch infografik je nějak obecně pojmout to téma a v tomto konkrétním případě právě se jedná o nějaká základní data v rámci reprodukčního zdraví a dlouhé časové řady. A takže toto jsme se snažili pojmout tady. No a na začátku byla vize taková, že vytvoříme infografiku, která pojme právě témata, která jsou v otevřených datových sadách. Nicméně později jsme zjistili, že ty ta otevřená datová, ty otevřené datové sady vlastně nepokrý tu problematiku tak komplexně, abychom vysvětlili všechno do detailů a pokryli i veškerý ten kontext, takže jsme se nakonec rozhodli, že využijeme i jiné datové výstupy, kromě těch otevřených dat a právě jsme vytvořili nebo vytváříme ještě celkově tři infografiky. Jedna je teda tady tato obecná a potom je infografika o těhotenství, kterou vám můžu ukázat tady. A Tady v této infografice se právě komplexně zabýváme. Uh problematikou těhotenství a komplikacemi během toho těhotenství s tím, že právě na začátku jsme si rodičky rozdělili podle rizikovosti na právě rodičky s nízkým rizikem a s nějakým definovaným rizikem a ukazujeme tu prenatální péči a potom ty jednotlivé komplikace, jako je právě například vysoký věk těch rodiček, potom to může být právě cukrovka, vysoký krevní tlak, předchozí císařský řez a podobně. S tím, že každou větu víceméně jsme se snažili cizalovat tak, aby byla jednak odborně správně, ale zároveň, aby ji porozuměli i lajci. A krom toho tedy se právě tady jsme chtěli jakoby ukázat fakt v té laické formě všechny, všechna ta témata s tím spojená. Poslední infografiku, kterou připravujeme, tak to je infografika o porodu a tu budeme snad publikovat co nejdříve. S tím, že, jak jsem říkala, tak my vždycky se snažíme tady v těch infografikách pokrýt to dané téma, tu konkrétní problematiku, tak, aby vlastně všechno, co v té infografice zmiňujeme, tak jednak, aby prostě dávalo smysl v tom celkovém kontextu, ale neděláme to jako proto, abychom jakkoliv těmi daty manipulovali, ale protože chceme právě ukázat a po, Poukázat na ty konkrétní problémy, ty podstatné věci, které, které se toho týkají a právě například třeba u císařského řezu jsme tu chtěli ukázat, že je prostě velmi důležité, důležitá tady ta problematika a jsou s ním spojené různé komplikace během následujícího života. A nemusí to být pouze v případě toho, že ty rodičky, řekněme, nebo ty ženy potom chtějí dál otěhotnět, ale mají problém, ale i právě mimo, mimo toto a v průběhu toho celého jejich následujícího života můžou mít problémy, které jsou spojené právě s tím císařským řezem. A nebo například u asistované reprodukce jsme se snažili ukázat to, že prostě tato metoda klesá s tím, jak ty rodičky stárnou a mají vyšší věk. Jsem zpátky tady. Tak poprosím o prezentaci. Super. Tak, tady jenom máme ještě QR kód tedy na tu infografiku o těhotenství. A potom, tady, jak jsem říkala, my se snažíme pokrýt tou infografikou všechny ty otázky a během právě schůzek, které máme právě s odbornou společností, s analytiky, tak se snažíme si ty otázky si klást ty správné otázky a co těmi uh, tou danou informací chceme říct. A právě tady v této infografice uh, jsme se snažili uh, zaměřit se alespoň jako na jedno to konkrétní téma, zase ho pojmout z trošku jiného pohledu a prezentovat právě na sociálních sítích. Takže tady je to snaha vytvořit ještě jako daleko jednodušší výstup, který prostě bude konzumovatelný uh, v tom rychlém světě sociálních sítí. Krom toho jsme právě vytvořili ještě infografiku o kojení, která se zase zaměřuje, nebo respektive kterou jsme vytvářeli právě i s dalšími institucemi, právě s Ministerstvem zdravotnictví a úřadem vlády v rámci právě Světového týdne kojení. Takže i právě mezi institucemi jsme schopni vytvořit takovéto výstupy. A tu jsme teda prezentovali taky na sociálních sítích a právě jsme to přezdíleli z ministerstva zdravotnictví, od kterých původně přišel ten požadavek na vytvoření tady této infografiky. No a poslední věc, kterou bych chtěla zmínit, tak je uh, tematický rozcesník, který máme uh, právě na Enzip a ten se týká komplexně právě těhotenství porodu a šesti nedělí. A uh, tím chci jenom říct, že se snažíme na Enzipu pokrýt uh, to téma nejenom datově, ale právě i tematicky tady v tomto rozcesníku. A i z tohoto uh, tématu právě prezentujeme nějaké výstupy na Enzip. Takže vám děkuji za pozornost.